tady další video od Krahulík vaří. Vyšli jsme ven, máme za sebou masnu, takže jsme v našem zázemí. A dneska si uvaříme kotlíkový recept, který nám poslal jeden z výherců naší soutěže. Poslal nám recept na gulážovku a my si to teď zkusíme podle receptu udělat. Tak, prvně nakrájíme slaninu s cibulí. Množství nebylo udaný, takže to uděláme podle oka. Takže do kotlíku dáme slaninu, cibuli, necháme vyrestovat. Mezitím si oloupeme česnek, nakrájíme na malý kolečka, proužky, kousky. Cibulka se slaninou se nám trošku osmahla a přidáme tam krájený česnek. Zamícháme a mezi tím si nakrájíme brambory. My jsme vzali nový brambory, takže si je necháme se slupkou. Samozřejmě jinak je voloupejte. Brambory přidáme do kotlíku. A zalejeme vodou. Tak, nasypeme tam papriku. Máme sladkou, uzenou, gulášové koření a můžeme tam dát i trošku chili. Radši míň potom, když tak dochutíme. Omícháme. Přikrajeme pokličkou a necháme brambory, ať se uvaří. Tak, mrkneme na to. Tak, vyzkoušíme brambory. Ty jsou měkoučký. Tak, teď tam přidáme krahuleckou klobásu. Tady máme takový cestovní balení. Můžu stačit dvě. Vypneme do kotlíku, zamícháme. Tak ještě přidáme kozí roh. Tady už je těch hodně semínek, tak to můžeme vybrat klidně. Necháme ještě trošku prohřát tu klobásu. Komu se to bude zdát moc řidký, může dohustit. Samozřejmě dochutíme sůl, pepř. A ještě tam máme tu papriku, nebo kdo to chce víc pálivý, tak chili. A dáme tam ještě majoránku. Tu dáváme úplně nakonec, aby nezhořklo. Výherci děkujeme za recept a doufáme, že si kotlík užijete stejně jako my.